Ahojte, zdraví vás Jakub z internetového obchodu Veselý drak a vítám vás u dalšího pokémonního videa. A v tomhle videu se podíváme pod skořápku tady téhle trojice pokébalovských tinů. Ty vyšly 8. března roku 2019 a jedná se už o druhou sérii tady tohohle produktu. První série vyšla, pokud se nepletu, v listopadu 2018 a obsahovala motiv pokébalu. Pokébal a quickball. Pozorní z vás jste to jistě věděli, no a kdo to z vás nevěděl, tak stačí sledovat náš YouTube kanál, protože před pár dny nebo týdny jsem nahazoval video s představením tady téhle první série, takže pokud nás neodebíráte, šupněte tam odběr a neuniknou vám další pokémoni i nepokémoni videa. To by byl takový rychlý úvod a teď se mrkneme na tady tyhle fešáky. Po zběžném ohledání a pohledu se jedná v podstatě o úplně to samé, co byla ta první série, akorát zde máme jinší motivy. Teda základní motiv s pokébalem zůstává stejný, ale máme zde dva další, a to Great Ball a Luxury Ball. Jinak, pokud jste to první video neviděli nebo vůbec nevíte, co je tady tenhle produkt zač, tak je to v podstatě v úzovkách taková klasická plechovka, která skrývá nejrůznější poklady. A těmi poklady jsou 3 boostry a sběratelská házecí mince. No a to vše je uloženo v takovéhle plechovce ve tvaru pokébalu. A jak můžete vidět, tak není úplně kulatá, protože by se vám odkutálela a nemohli byste si ji nikde postavit nebo posadit, proto má spodní stranu skosenou, takže si ji můžete dát na poličku nebo prostě kamkoliv. A jak jsem říkal, tady v téhle druhé sérii vyšly celkem 3 motivy a první je s motivem pokébalu, což je nejzákladnější pokébal. Potom zde máme Great Ball. A jako třetí motiv je zde Luxury Ball, který vypadá úplně luxusně. A jinak, jak můžete vidět, tak v displeji jsou celkem 3 motivy s pokébalem, 2 s Great Ballem a 1 s Luxury Ballem. Co znamená, že obchody, e-shopy, herny budou mít samozřejmě nejvíc motiv s pokébalem, potom jako druhý bude zastoupený Great Ball a nejmín zastoupený bude Luxury Ball. V té první sérii bylo v displeju celkem 5 pokébalových plechovek s pokébalem a 1 s quickballem, takže samozřejmě ten quickball nebo v tomto případě Luxury Ball bude nejrychleji vyprodaný, potom nejrychleji vyprodané budou tady tyhle Great Bally, no a snad nejvíc bude pokébalů. Proto pokud máte spadeno nebo se vám líbí tady tenhle Luxury Ball, tak neváhejte, protože dle mého osobního názoru a zkušenosti bude jako první vyprodán. Nevypadá úplně nejhůř, ale mně se nejvíc líbí tady tenhle Great Ball. Toho, jak jsem říkal, jsou v displeji 2 kusy, ale jelikož se nemusí hodně líbit pouze mě, ale může se líbit třeba nejvíc i vám nebo některým jiným divákům a zákazníkům, takže spíš můžou volit na místo Luxury Ballu tady tenhle Great Ball, takže po něm se může taky zaprášit. Takže pokud máte zájem hlavně o tady tyhle dva méně počtové kousky zájem, tak si je pořiďte co nejdříve, protože můžou být vyprodané. No a jak to říkám skoro v každém videu, teď je to s tím pokémoním doskleněním takové nemastné, neslané. Ale každopádně pojďme se podívat dovnitřku, protože jsem ještě na YouTube neviděl žádné video tady s tímhle unboxingem. No a celkem mě zajímá, které boostry nebo jaké edice jsou tam obsaženy. A jelikož jsem říkal, že tady tahle druhá série vyšla 8. března 2019, co znamená, že už máme venku edici Team Up, takže by tam teoreticky mohly být i boostry z edice Team Up. No a jelikož to v té první sérii Pokémon Company celkem recyklovalo, byly tam dost starší edice, tak mě to hodně zajímá, jestli zde najdeme aspoň nějaký boostřík z Lost Thunderu, anebo vyloženě z nějakých starších edicí. Co se týče hráčského sběratelského hlediska, samozřejmě nejlepší by bylo, když by tam byly boostry.
jeden Team Up, jeden Lost Thunder a jeden Burning Shadows. Ale uvidíme. No a pokud jste, jak jsem říkal, neviděli to první video, až tady tohle, není tam šroubovací mechanismus, ale pouze se to takhle vyklopí. Boostry máme otočené, takže nevidíme, co je tam za edice. No ale teď už vidíme, že je to tak říkajíc recyklát. Máme tady XY Steam Siege, to prostě Pokémon Company dává všude, kde může. Guardian Rising, ta je hodně moc v pohodě, takže to je super. No a Sanemun jednička, to je základ do tohohle bloku. Takže bohužel moje přání nebo přání většinu hráčů se nevyplnilo. Nejsou zde bohužel ty úplně nejnovější edice, vzhledem k datu vydání. Ale dali sem tam nějak rozumně základ ze Sanemun bloku, no jak říkám, Steam Siege, to prostě cpou všude. No a máme tady i tu sběratelskou házací minci. Já doufám, že se vám moc neliští, nějak ji můžete vidět. A najdeme na ní motiv s Pokémonem Alolan Ninetales. No a to je vše, protože už zde najdeme pouze samotnou plechovku, samotný spodek Pokéballu. No a tady máme vršek Pokéballu. A co se týče design, aspoň tady u tohle Pokéballu, tak je to vyrobené stejně jak ta první série. Spodek vršek plechový a ten prostřední kruh nebo ten prostředek otvírací zavírací mechanismus je plastový. A zmiňoval jsem to i u těch prvních Pokéballů, té první série. Za mě je tady tohle, no, ještě před Vánocemi si já zmiňoval, že stačí tady Pokéball provrtat a máte to jako luxusní banku na stromeček. Ano, pro tohleto využití je to taky úplně luxusní, ale za mě je to úplně luxusní a pro děcka úplně parádní mistička, úschovná, prostě cokoliv, na kokina, na nejrůznější drobnosti. Nemusí to být ani sladkosti, protože, jak sami víme, děti sbírají nejrůznější drobnůstky, nejrůznější srpečičky. A právě na tady tyhle věci je to dle mého názoru úplně luxusní, úschovná, úložiště, odkladiště, cokoliv, parádní. Pokud jste hráč, je to jedno, jestli for fun, poloturnový, turnajový, určitě. A je to, aspoň dle mého názoru, skvělé úložiště na nejrůznější buď házecí žetonky, nebo kostky, country, prostě cokoliv, nejrůznější drobnosti, které potřebujete ke hře. Dáte je do tady tohohle stylového pokébalu a máte je ve stylovém úložišti hned při sobě. No ale pokud ji budete kupovat hlavně menším dítkám, jak říkám, na kokina a na nejrůznější blbůstky, je to úplně super. A já teda osobně spíš víc inklinu k Magicu a v Magicu tam jsou taky nejrůznější country, kostky potřebujete na Planeswalkery nějaké kostky nebo cokoliv. Pokud hrajete nějaký tokenový balíček, potřebujete hodně moc tokenů. A trošku mě mrzí, že v Magicu prostě žádné takovéhle produkty nevychází a tam by to uplatnění na tady tyhle kostkové, counterové a žetonové věci bylo úplně luxusní, ale bohužel hráči Magicu nemají tu výsadu takových parádních a i dle mého názoru užitečných produktů. Takže hráči a sběratelé Pokémonu, buďte rádi, že vychází tady v téhle sběratelské karetní hře takovéhle luxusní produkty a tinky, které prostě využijete na cokoliv. A jedno, jestli to přímo v té karetní hře, anebo v běžném životě, protože určitě, jak jsem říkal, pro děcka na kokina je to úplný luxus. No a jedno z negativům tady tohohle produktu, jak můžete vidět, boostery tam byly vloženy úplně v pohodě, ale ten spodek a vršek toho pytličku musel být ohnutý, aby se tam ty boostery dobře napasovaly. A dle mého názoru na herní balíček tady tohle není úplně nejlepší úschovna nebo krabička na balíček,
protože jednak, jo, možná by se tam ten 60-karetní balíček v obalech vešel, ale musel by se tam dávat zkosený a podle mě na karty tady tenhle pokébal není úplně nejlepší nebo nejvhodnější, ale právě bych jej využil buď, jak říkal Sindia, baňka na vánoční stromeček, no ale pokud chcete to mít jako nějaké praktické využití, tak bych tam dával nejrůznější kostky, žetony, country, drobnosti. Dětskám tam můžete dát bombóny a ty z toho budou šílené blahem. A jinak jsou zde ještě další dva motivy, jak jsem říkal, Great Ball a Luxury Ball. A jelikož u té první série, nebo obecně u tinkových produktů, kde je prostě nějaký základ a potom nějaké variace, je ten obsah boostrů stejný, tak si myslím, že to bude i tady v tomhle případě, ale klidně si můžeme třeba rozbalit ještě jeden ten Great Ball a podívat se, že ty boostry jsou tam stejné. Tak. Na to zavírání si musí člověk navyknout, chytnout ten grif, ale pak to jde jedna báseň. Tak, jdeme se do toho Great Ballu. Tada, vypadá fakt luxusně. Mně se líbí tady z těchto tří motivů nejvíc. Tak, jsme ve vnitřku. A měl jsem pravdu. Najdeme zde jeden booster ze Steam Siege, jeden z Guardians Rising a jeden ze Sun and Moon jedničky. No a co se týče házecí mince, tak ta bude taky všude stejná. A to konkrétně s motivem Alolan Ninetales. Doufám, že to nějak rozumně vidíte. Proto pokud jste vyložen jenom nějaký zebrubnější sběratel, sbíráte házecí mince, tak vám stačí koupit kterýkoliv tady z téhle trojice pokébalovou, minci budete mít stejnou, protože mince je všude stejná. Naopak, pokud jste sběratel produktů samotných, tak tady v téhle řadě produktů si musíte koupit tři motivy. Za mě, aspoň dle mého názoru, mně se nejvíc líbí tady tenhle Great Ball, potom Luxury Ball, no a Pokeball, to je prostě takový základ, ten má v úzovkách každý, ale myslím si, že tady tenhle Great Ball a Luxury Ball vzhledem k tomu limitovaného počtu nebude ho mít jenom tak každý. Klidně mě můžete dát, prosím vás, dole do komentářů vědět, zda se vám víc líbí z motiv s Great Ballem, s Luxury Ballem, anebo klasický Pokeball. Jinak, pokud si budete chtít buď tady tyhle nové pokebalovské tinky, nebo cokoliv pokémoního nebo nepokémoního zakoupit, tak jděte k nám na e-shop veselidrak.cz, kde tady tohle budeme mít v nabídce do té doby, než se to vyprodá. Do skladnění v poslední půl rok je vždycky takové problematické a celkem dost zrušující, takže je možné, že po vyprodání to nějakou dobu nebude. Pak nějakých pár kousků seženeme a pak to zase nebude. Proto, jak jsem to říkal, pokud se vám kterýkoliv tady z těchto pokébalovských tinek zalíbil, případně cokoliv pokémoního, máme to skladem, tak moc dlouho neváhejte, protože po vyprodání už to nemusí být dostupné. Pokud se vám tady tohle video líbilo, šupněte tam ten palec nahoru. Pokud nás nesledujete, tak tam hoďte i ten odběr, můžete zazvonit dají za zvoneček. No a potom v popisku tady u tohle videa budou i odkazy na naše další sociální sítě, tak na ně jukněte, hoďte tam ty odběry, ať vám neuniknou žádné další novinky. Ode mě je to vše, já doufám, že se vám tady tyhle pokébalovské tinky líbí. Dle mého osobního názoru je to do života, prostě mimo karetní hru, úplně parádní produkt, který prostě využije každý. A pokud máte malé děti, tak jim tam můžete dát sladkosti a bude to úplně pro ně pecka. Pokud jste hráč, tak to využijete spíš na ty kostky a žetony, takže to úplně pro vás nějak tak nebude to pravé ořechové. No a jestli jste sběratel, tak za mě tady tyhle dva jsou pecka. Tak jo, mějte se pěkně a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahojte!